A jako první mohou založit ofenzivní akci hosté. Topa z Viadnačke by asi splnil obrané povinnosti. Zlín může pokračovat v postupném útoku. Lukáš Bartošák. Černín nakonec najde dobrým pasem. Tomáše Schánělce, vynikající druhý kotka, podání domácího stopera. Jakub Černín oslovil geniální nahrávkou Tomáše Schánělce a ten se konečně dočkal. Podívejme se na to ještě jednou. Tohle nebyl offside, Schánělec si situaci pohlídal a zakončil velmi zkušeně. 21letý host z pražské Sparty se dočkal první trefy v dresu Zlína. Ještě jednou geniální přihrávka domácího stopera Jakuba Černína, kterou využil 184 cm vysoký Tomáš Schánělec. A Zlín teď na jeden dotek dobře vykombinoval. Z Viadnačky by a dobrá střela, končí na tyči, ještě dorážka, ne, Schánělec se nedostane ke střele. Každopádně Načky by a teď. A Gálí teď nějakým způsobem asi nepříjemně došlápl na Slončíka, který se sví v bolestě. A tohle pozor, bude červená karta. Ne, tak byl to Dumbia. Na dálku jsem neviděl, jestli to byl Gálí nebo Dumbia, ale je to červená karta pro Dumbiu, který šlápl na ruku Slončíkovi. A teď je to hodně těžce nese hostující Mohamed Dumbia. Podívejme se ještě jednou na ten souboj tělo na tělo. No. Nevidím úplně přesně ten kontakt, nevím to ještě jednou, ale ano, bylo tam došlápnutí na pravou ruku Toma Slončíka. Dumbia věděl, co dělá. Zbytečně a navíc ještě kopl míče do Janeckého, no, takže rohový kop. A dobrý roh, který končí gólem! Purcitinis srovnává, i přesto, že Liberec hraje pouze o deseti, tak je postaráno o drama. Čtyřiadvacetiletý, 190 cm vysoký stoper Marios Purcitinis srovnává na 1-1 s blížícím se závěrem utkání. Benner tentokrát zahrál rohový kop tak, jak chtěl a dostal, byl krátký na přesně k tyči umístěnou hlavičku. Skvělá standardka, kterou vyprodukovali svěřenci trenéra Luboše Kozla. Nikolas Benner se tady ukázal jako dobrý žolík asistence po svém příchodu. No a Zlínu se nevyplatila ta v posledních minutách stoupající pasivita. V tuto chvíli i s nastavením nějakých 47 minut proti přesile a navíc inkasují po vynikajícím zavření zadní tyče v podání Janeckého. Zlín se bleskově dostává do vedení. Jakub Janecký posílá Ševce opět do trháku. Sedidlův centr byl prodloužený. Dobrou práci tam odvedl Simerský, který ten míč ještě poslal na zadní tyč a krásně se položil do hlavičky Jakub Janecký. Lukáš Bartošák se vydal na solo. Bužek
Šimerský fauloval. A to je druhá žlutá a červená. Ano, Šimerský končí. Do hry přišel v 89. minutě. V 90. dostal první žlutou. A teď v nastavení, v prodloužení, v 95. končí. Přišlápl nepříjemným způsobem posledních 10 sekund z nastavené minutky. Dlouhý nákop míří směrem k Vápnu. Ještě několik hlavičkových soubojů. Fliegen prodlužuje balon. Mikula. A nakonec toho může být i zakončení. Ještě je tam Žambůrek, jeho centr, který míří na zadní tyč. A Varfolomiev se dostane ke střele, která se ale vůbec nepovedla. Myslím si, že Liberec už nemá moc času. Penner musí centrovat do Vápna. Ještě jeden odražený míč. I Fliegen bude muset hrát. Už se hraje přes nastavenou minutu. A přichází chyba gólmana hostů. Puška nemusí mrzet, že poslal nepřesnou střelu, protože čas už vypršel. Nicméně ještě rozhodčí nechá ve hře pokračovat. Sudí Vít Zaoral dává Liberci ještě jednu šanci. Rabušic musí posílat dlouhý nákop směrem na bránu. Mikula nedostihne centr a Cedidla to udělal velmi zkušeně. Hlavou našel brankáře Stanislava Dostála. A s Libercem to nevypadá dobře. Zlín v tuto chvíli postupuje po páté v historii do semifinále MOL Cupu díky gólu, který padl hned z kraje prodloužení.